Pulkrábek absolvoval světový šampionát, který je čtvrtým v jeho kariéře s bilancí jedné výhry a jedné porážky. Davide, nejprve první utkání proti velice nebezpečnému, silnému mladému Maročanovi, to bylo zvládnuté opravdu precizně, co rozhodlo o vašem vítězství? No, s Maročanem se znám, protože už jsem se s ním jednou pral, tam jsem ho porazil, bylo to v Záhřebu, dneska jsme se setkali v dalším, nebo tady na mistrovství světa. Samozřejmě, já jsem ho porazil na jednu techniku, můj trenér mi říká, nemysli si, že to bude stejný, není to žádný nováček, je otrkaný těmihle velkými závody, takže když ho nachytáš na něco jiného, bude to dobrý. No, v podstatě jsem si hlídal, věděl jsem, že Maročan je silný prostě v katagurumách, nebo takový plíživel byl hodně vzadu, statický, nicméně pak zápas pokračoval, říkám, zkusím to trošku jinak, než jak jsem zvyklý držet se přes límec a dělat útoky, tak jsem si chytl za dva límce a v podstatě je to taková kataguruma, že si ho naberete přes záda a otočíte ho dozadu. V tomhle si myslím, že to bylo fajn a byl jsem rád, že to nešlo až do konce, protože každá minuta k dobru se pak počítá do dalšího utkání. Síly jste svým způsobem v prvním utkání ušetřil, měl jste jich hodně proti velmi nebezpečnému reprezentantu Uzbekistánu, který je bronzovým medailistou z olympijských her a také z mistrovství světa. Co chybělo k tomu, abyste tenhle zápas vyhrál? Co chybělo? Věděl jsem, že prostě od začátku mám být pozorný, do ničeho se zbytečně netlačit, hlavně k němu nechodit na tělo, protože je přece jenom vyšší a na tělo je velice silný. Takže jsem se snažil prostě od začátku pozorně s tím, že se bude stupňovat tempo a pak budou rozhodovat malé věci. Na začátku tam dělal jeden chvat, který si dobře nevybavu, protože jsem se to snažil pak ubrzdit nohou a to mě dost bolelo a měl jsem pak problémy, jakoby celý zápas, abych vůbec mohl chodit, ale jsem tady na mistrovství světa a s tím, že prostě to odmávat a vzdát to nepřicházelo v úvahu, prostě byl jsem tam, abych se pral co nejlíp, takže jsem musel zatnout zuby. Tempo jsem se snažil stupňovat, udělat nějaký nástupy, ale bohužel to nestačilo na to, aby byla nějaká budovaná technika. Byl silnější, byl pozorný, kvalitní závodník a tudíž všechno šlo na jeho stranu a byl lepší a to prostě rozhodlo tak, jak rozhodlo, že vyhrál. A co se týká té klíčové fáze vlastně okolo třetí minuty, tam nejprve byl soupeř oceněn Vazary, potom po videoanalýze došlo zase k vynulování průběžného stavu, ale v zápětí vlastně hned z první steče Uzbek bodoval. Nebylo to právě o té pozornosti, respektive nepozornosti? Možná máte pravdu, protože na začátku se mi dostal na tělo, vynesl mě hodně vysoko. Já jsem se to snažil otočit, dopadl jsem na břicho, proto ta technika nebyla bodovaná. Říkám si, asi jsem byl takový nepozorný, měl jsem to radši prodloužit, odstoupit, pohyb. No a bohužel, že jsem se mu dostal jakoby na tělo s tím, že já jsem chtěl utočit, ne aby utočil on, tak jsme se snažili, že by to mohlo fungovat, udělat kouči makikomi, chytnout se, jako obtočit kolem nohy a hodit ho dozadu. Ale jak jsem nastoupil, tak on byl v těle silnější a v podstatě mě jakoby dotlačil na záda nebo na půl zad, což bylo ohodnocený Vazary. Pak už jsem musel zápas otevřít, protože jsem prohrával a bohužel už jsem to nedokázal vymyslet nic, na co bych ho mohl hodit.